Musím říct, že velmi depresivně, protože ty škody jsou opravdu jako po náletu, jako po výbuchu bomby. O to více, pokud se skutečně prokáže to, čemu teď vše nasvědčuje, že snad doufám a modlím se za to, nedošlo k lidským obětem, tak je to obrovské štěstí. This is Adam's secretary, Ian, speaking. Yes, sir.